snad. Poslední dobu zjišťuju, že jo, že to prostě začíná být realita. Začínám se to zvykat, začíná mě to možná i bavit trochu, určitým stylem teda, jo, ne úplně všecko. Ne úplně ze vším se dokážu stotožnit, ale určitý věci mě prostě přijdou fajn. Nedokážu se pořád s tím stotožnit tady dle stavkářství. Ani se s ním asi nestotožnit. Blbě jsem se zbudila nějak. Ne, ale tomu znala do dneska. Doma? Na nic. Tak doma Ryša v pohodě, roste, přibírá, přibral 3/4 kila. No, tak je to takový pašák dobrý. No, rozkoukává se, takový pěkný. Pohodička. Teďka se už něco dělá konečně, jakoby ne to lámání kolena učebně, že jo, jakoby to z toho boleli záda akorát, takový ten čas se vlek jako ve škole, ale teďka to pojede, jak po másle. Už jsme za půlkou, už jsme z kopce a už povalíme jenom dolů, no. Proto máme mimo harmonogram tento nástup, protože bohužel musím udělat neoficiálně tento nástup mimo, protože dojde k vyloučením 4 vojáků bez udání důvodu. Vemte si věci a vystupte vlevo ode mě. Vojín Coufal, to samé. Proveďte. Vojáci jsou okamžitě propuštěni, jsou vytaženi z výcviku, je jim odebraná zbraň, jsou přivedeni k výkonnému praporčíkovi a víceméně i dneska s nima bude provedeny hlášení u velitele a personální stránka propouštěci. Tady těm odebrat zbraně. Jo? Půjde brát zbraně. Máme, poberte se zbraně, půjdete to vrátit do zbraně. Nevím, nemám slov už. Teďka mi přešel smích úplně. Nemůžu. Pozor! Polov! Dobré ráno! Dobré ráno! Zahájíme deska oňovou dráhu. Teď přesun na kozí hůrku. 4 čepy, 3 pracoviště. Příprava na překonání kontaminovaného prostoru a samotné překonávání. Pokud nic nemáte, na povel instruktoru, za 5 minut vyrážíme. Pozor! Instruktoři na moji úroveň zlá, vystupte. Ostatní. Pravo, bok. Se mnou zrušili pasovní poměr. Neřekli důvod. Mohli zdat věci, že jo, oznámit novinu. Je moc pozitivní a hledat si práci dál. Kurze končit! Kurze! Pozor! Oficiálně zahajujeme dopolední čas, oňová dráha. Pracoviště číslo 1, pan letotmistr Kovář, s instruktory zde. 2 čety, 1, 2, zahajujete nácvik, oňová dráha. Dávejte si pozor, co je pro vás důležitý dneska na zaměstnání. Mít perfektní těsnost masky, kterou si odzkoušíte na rýmovnici, jinak nebudete schopni plnit. Jinak se mi přidusíte. Good. Zlendák drží. Rýmovnice, DR25. Různé barvy, oranžová, bílá, modrá. Jo, normálně to hodíš. Jo. To jenom dýmí. Jo, nic víc, nic míň. Výmový granát. Jo, jede. To je dobrý. Proto máte
jste si to trochu popletli kapelu, ne? Tam hrajete. Běžte! Tam už se tam chlábete, běžej, dělejte! Vilku, už začínají být nervózní, pozor. Potřeba, ať si vyzkoušijou zlehka něco, no. Že není furt jako všechno naservirovaný na tom stříbrném podnose, že jo? A že jde všechno prostě jednoduše, jak ve filmech, jak v hrách, jo. Někdo si teda od nás špatně nasadil ty masky, přistavil jsem mu to pod to a bylo mu na zvracení. Naštěstí teda nezvracel, nebo nic vážnějšího se mu nestalo, ale říkal, že nepříjemný pocit, no, v krku, řezalo to hodně. Líbilo se vám to? Jo, bylo to pět. No, o tom se mi bude ještě zdát. Za mě osobně, nevím, no, kouř jako byl, nějaký efekt a takhle, ale nic hroznýho to nebylo, žádný těžký překážky. Já osobně bych dal přednost něčemu, co by se zdolávalo třeba ve dvou, právě s tím badym nebo tak, no. Dobré. Tohle mám vzít? Jde třeba na to. Tak? Jo, dík. My vyhodili badyho. A Standu Coufala, ten na píču úplně. Fakt. Jsme byli už sehraný, co s někým se tady sehraješ tady to a pak prostě ti ho vyhodí, ty vole. Stojí to za hovno. Jsem smutnej, ty vole. Fakt jsem jako bez prdele, jsem smutnej. Mě to ráno úplně morálně rozhodilo úplně, když mi ho vyhodili, ty vole. Já jsem jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm. Zde ještě jeden. Toho vyhodili ráno. Coufal? Jo. Coufal. Byl u vás ještě. Ti dva byli od nás. Nevadí, uděláme, půjdete zatím vy v těch sedmí. Půjdete tak, jak jste teďka, potom se přerozdělíme ještě, jo? Přerozdělíme, no. Protože máme minus tři. Takže oběhnout zase družstva, vytáhnout všechno ven, nic tady nezapomenout, zbraně. Plus nezapomeňte tady pana Štajpa od nich. Máte tady zraněný, no jo, ještě. Zraněný. Ještě zraněný, prosím. Přebírám. Na první čtyřka odnosíte, dozadu za tvár. Jdem. Ty první, co jste byli, dozadu. Napravo sraz. Jedem, a nový 4 siláci na střídání. Jedeme. No půjďte. Tři, dva, jedna, teď. Půjdeme, vyš se tvár. Vepředu 4 lidi, co nesou. 4 lidi, co střídají. Jdeme. Nevím, se mi tam nějak ruplo nebo něco, prostě vyvrk jsem si kotník. No, oni si myslí, že kecám, ale mě je úplně jedno, co si myslí. Prostě to bolí a hotovo. Tak. Já se chytím okolo tej Tatry. On je chytrej. Vypočítal přesně, kdy může a kdy nemůže. Ohnívku má splněnou. Tak jako trpíme všichni, že jo? Takže kdyby si každý řekl, že chce jít na nosítka, tak, tak bychom nikam nedošli. Myslím, že kdyby to bylo až tak špatný, tak mu zavolají hned sanity. No, jo, ta hlína taky. Šup, dopředu. Jo? Nevím, třeba ušetřím na svém vlastním hrobu. Si budu moct předkopat dopředu.
to škrabete jak plech vařečkou. Ani to tam nedávejte. Co nevíte, zaberem. Co je tady toto zas? Co? Snaha o okop. To jste řekl úplně naprosto přesně. Jo, jak se vám leží, dobrý? Mě bolej záda tak furt špatně, ale mě se leží špatně i v posteli. A i v posteli, kde chcete madračku doníst? Ne, dobrý. A bude vás tady něco chránit, že? Bude, to chrání. Tady to listí, co se tam nasypal, tady ta blamáž, tam nebude. V tom může tak přespat Ježík akorát. To, že jste tady dal kousek. To je maskování. Jo, to je výborný maskování. No, to na to jste přišel sám, nebo to někdo poradil. Při prvním výstřelu, který na vás půjde, tak by vás to praštilo po palici, ta břiza. Výborně, tak si to spravte, jo, jedeme. Jo, jdu na to, vypravedu. No. Já se musím zvednout první, ale... Ale záda zase. Vám mě bylo v záde. Chcete masáž ještě. Co tady děláte zas? Hledáte poklad? Na nohy. Na nohy? To už vypadá na studnu skoro, člověče. Jste to tady za bordel, kdo vám řekl, že máte měst? Kdo vám to řekl? Co? Nikdo. Nikdo, a proč jíte? Co máte dělat? Upravovat zákupy. A proč to neděláte? To jsem se chtěl posilnit. Nezajímá mě, co jste bych chtěl. Tak si akorát prokrojte břuch a odkrvíte ruce a nebudete nic dělat. Že mě zamrzel, Coufal. Já jsem fandil, on vypadal, že to relativně zvládá. Ten bych možná dělal problém. Ale musím fandil. On byl dobrý kluk. Jsem zvědavý proč, jako. Nevím proč. Jak šel na odběry, tak možná nějaký nález. Nějaký koláč si dáš. Hodně si mažeš konopnou mastí. Zajdem si odskočit, ne? Půjdem. Káňo, to je hlavnej. Začnou pole končit, pozor. Levo, bok. Končit, pozor. Hov. Pane brouci, protože zítra ráno zahajujete první komplexní polní výcvik, jsem povinen vás poučit. Provedu to už dneska, tak aby jsme se ráno nezdržovali. Protože první komplexní polní výcvik je plánovaný a je v první fázi jako přežití v tísni, kde se naučíte přežít venku, stavět přístřežky a další věci. Druhé KPV už vás čeká čistě pod taktickým námětem. Máte buddy systém, všude budete fungovat v buddy systému, budete čurat kamkoliv, odejdete, cokoliv se zdálíte, budete valit v buddy systému. Jste vojáci, přišli jste do přírody, budete se k té přírodě chovat tak, jak chcete, aby se chovala k vám. Zítra začínáme polní komplexní výcvik. No a vlastně je to jeden druh přežití, jo, jak přežít v lese. Je to sice extrém, ale právě ten extrém na vojáka musíme vždycky připravit, jo. Voják se nebude mít vždycky úplně lážo plážo, ale prostě může přijít do nějakého extrému, kde voják si musí poradit a musí vědět, že i já se dokážu o sebe postarat i s tím, co mám, anebo nemám. Tak jsme jediná četa, která ochutná cvrčky a červy. Cvrčky dáte do vroucí vody na 2, maximálně na 3 sekundy. Vytáhnete, vložíte na pánvičku a tam to zhruba pražíte 10-15 sekund. Klid. Ty cvrčky dáte do ješusu. Jenom chci vidět ten názor. Vždycky si vem jenom jednu a jak to chutná, jo? No. Přesně tak.
nějaké smlouvy. Zeptám se, kdo má chuť na serový. Tak máte? Co vemte? Ještě? Nedívej se, jasně to. V pohodě, zakousni. Ne, ne, vůbec to nezabijej. Dej to, rozkousej to. Tak. A teďka řekni nějakou chuť. Tak je lepší. Ah, tak to asi nechci. Já už jenom mluvím to. No to jsme žili nejlepší, no. Co? Oni se jste smažili. No já bych tady tohle to taky nejel, no. Kdo tady? Natržený nějaký vazy, asi tři nebo kolik. Mám nedolečenou tu nohu z minula ještě. Takže mi říkala doktorka, že když bych pokračoval, tak se brzo uvidíme s úplně přetrženou achilovkou. Takže čau kakao, no. Asi. No, polovička z toho nadšená není, ale říkala, že zdraví je přednější, že teď, kdybych si tady dojebal nohu a měl nějaký trvalý následky nebo něco, takže to za to nestojí určitě, no. Každopádně, kdo si chce přihlásit k vojákům a neběhá 50 km denně a nedělá 600 kliků denně, tak ať se radši ani naleze. Takže, co jako... Všem to nepřeju. Úplně upřímně, jako já budu asi za mrchu, že? To je no. Televize, ale fakt to nepřeju všem. Já vím, že tady ty lidi jsou tady s nima měsíc, ale jako někteří podle mě, jak to, že jsou třeba agresivní někteří, jako moc, přehnaně, a někteří prostě si myslím, že tu nemají co dělat, ale tak to je můj názor, to si zase někdo může říct, že já tu nemám co dělat, jo? Tady v tom jasně prostě říkal kapitán, že tady ty lidi jako zná, že je pozná, že za těch x let jako to vycítí, kdo tady nemá co dělat. Třeba se mi nelíbí, zrovna tady... Ne přímo vedle, ale ob pokoj, tak zrovna tam je dotyčný, který už tady podruhý a znova na to sere, jo. Přátelé, teďkon tady udělal asi jenom jednu zkoušku na tu přísahu, jo, a jináč na to prostě nechodí, furt je na to, na nemocenský dá se říct. Dělá, že ho bolí kotník nebo co, pak teda ty holky, některý, který opravdu popoběhnou i bez výstroje a už prostě se zadechají, jo, jako, nevím, popřemýšlel bych nad tím, jestli tady vůbec bejt. No, ale tak já bych to tak jako černě neviděl. Dobře se ti líbí ty honky, že jo? Tak to přiznej, přiznej tu barvu. To tím jako není, to je tím, že já bych mohl být úplně ve stejném stavu, jako kdyby mě začalo bolet koleno, tak... A tak to je něco jiného. No, ale stát se to může jako, víš, takže jako... Neříkám, když někdo prostě špatně šlápne nebo tak, ale prostě běžíš v klídku. Nevidím to tak černobíle prostě. Na nic my neběháme, my tam jenom šlapem na místě, dá se říct. To bude mít trošku rychlejší, no, ale co uvidí, jsou schopni se přizpůsobit rychle. První rota bomba! První rota bomba! Borci, stávajte, bomba! Pane Petre, objedněte si to ve 40, stojíte při 16. Bojový bomba! Nejpozději, abychom stáli všichni venku už na stoupení. Stál se poplach, tak musíme všichni ven. Pojďte si! Je poplach! Ale
Pokud se to verte tam vzadu! Tvrdáče, trany poločil. Zajímalo, kde je zbytek. Pozor, kde je psíví. Pojdem? Právě se nacházíme někde uprostřed lesa. Jsme na cestě do našeho prostoru Mimo boj, kde jsme zaujali včera postavení a dneska se k němu musíme dostat. Včera to nevydrželi dva. Jednak kolega Štajf, tomu odešla noha. A potom dál ještě, co bylo za zranění, tak slečna Plančíková, ta během chůze omdlela z vyčerpání, což už pak značí o nějaké značné únavě, protože já jsem zrovna vedle ní šel a když jsem se na ní koukal, tak ona prostě z ničeho nic zavřela oči, vypla a prostě se svalila na zem. Takže asi po 5 vteřinách zase se probrala a zase byla schopna přesunu, nebo musela být schopna přesunu, no tady to jinak nejde. Tak, jak jste na tom po přesunu? Dobře. Ztráta, zranění? Žádný. Žádný. Nic, jo? Super. Zvykejte si na samostatnost. Zatím, co jsme viděli, reakce, když jste nás uviděli, zatím výborný. Zatím v pohodě, jen v tom tak pokračujte. Klidně si tam náboj v komoře nechte, protože jinde a potom dál už takhle budete fungovat úplně běžně normálně. Odjistím střílím. Srovnáváme terén, aby jsme na tom mohli ležet, tady budeme mít přístřešek. Do jednoho přístřešku budou spát jenom dva lidi. Dva plus matroš. No, materiál. Asi se nebudeme mejt. Já ti udělám sprchu. Pešusu ti udělám vanu. Tak, bobani, máte velikou pochvalu. Velice pěkně jste udělali přesun ze spodu a začali jste budovat rozmístění mimo naše prostory. Velice dobře to vypadá. Do 4 do odpoledne. Rozdělání ohňů pod vedením instruktorů. Každý z vás teďka uděláte dvojice, body systém a jdete fasovat kuřata. Dobrý den. Dobrý den. Pokecej si. Vešu, co jsem teda životě nedělala kuře, no. Tak máme každá 40 chleba. Každá 40 máme chleba. Dobrý. Tohle hodíme jedno, tadyhle odkrojíme to stehno. Ještě jsem neskousek šela jíst červy, ale měla jsem žížalu už jednou. Já bych brouk nesnědla. Ani červa, ani berušku, nic. A abych se přiznal, tak vždycky, když jedu z domova, tak se mi trošku stejská. A tak jako se tak trošku ptám, jestli mi to stojí za to, abych byl tak daleko od domova. Nad tím ještě furt hodně přemýšlím, ale jako baví mě to tady, opravdu mě to tady baví. Ale furt nad tím tak jako přemýšlím, no jestli mi to stojí za to být pak na útvaru nějakých 270 km od domova. Věci, které mi nedávají smysl, třeba ty okopy. Já nejsem tolik člověk na zakopávání se. Já bych spíše lezl na strom, někam nahoru. Nebo se pohyboval v porostu, zahrabal se tím listím. Strom je mi milejší. Vylez na strom, přivázat se tam nějak, aby člověk nespadnul. A odtama je lepší výhled. Určitě já nejsem voják, který by byl pěšák. No. Já nemám moc rád ty pěší přesuny. Kluci nám uvařili. Mm? Paráda. Ne, ale to slaný není? Je. Co viděl. Vlastně úplně všechno, co by to mít mělo, tak tomu chybí. No. Ale no, to je docela dobrý, mohlo to být horší.
Jana říkala, ať tě vytáhnu za helmy. On nechce. Parťák. Tady je dvojka, ale? Tady je dvojka. Mají nástřel ze dvou stran. A strašně špatně si předávají kontakty. Jsem to zdůraznil, ale byli to Brustev. Kašlou na to. Pravá doleva! Oznávám! Pravá doleva! Je potřeba předávat si ty signály. Tady začne něco, ale ostatní neví, co se děje. Zařve jeden, dva lidi, že je kontakt tam a tam. Ale už to nepokračuje dál. I tady vzadu musí vědět, co se děje, jestli se to děje tam a tam. Tak. Co se týče toho nočního přesunu, budete vy jako družstvo. Během toho přesunu si musíte určit ne jednoho člověka jako topografa, ale aspoň dva, kteří budou čekovat a zajišťovat plynulej chod. Velitel Vojinka Fúsová bude velitelka. Noční přesun plus minus 23.00. Jakmile se setmí. Četa rozdělená na dvě skupinky. Co vás poučí, máte první topografický přesun. Prostor není velký a máme k využití pouze TPC 1 na sever, prodloužení TPC 2, 4. Styk. A druhá četa si pohne, čtvrtá taktéž. Jedem. Přijďte. Černý, černý, zde, zelený jedna, zelený jedna, příjem. Jak? Co? Hele, koukni na mapu. Tady to jak si navrch. Jsme na dvou cestách. Jedna tady a vlevo ještě další. Jdem prostě podle kompasu, ne? Zorientovat se a dostat se na asfalt. Kde si myslíš, že jsme? Tady si říkal? My se musíme vrátit, tak jak jsme ne, přišli. Ne, tam jsme... Ne. Dáme tomu 10 minut a vrátíme se na hlavní, co vy na to? Počkej, nejsme tak blbě. Rozumím. Hele, 10 minut půjdeme podle vašeho plánu a vrátit se na hlavní. Klidu, prosím tě. Co se vzrušuješ furt, vole? Jdeme chvilku. Jsi to tomu mohl říct sám, vole, to vlita. Jde o to, že to je jejich první topografický přesun. Večer. To znamená, po hodinách strávených na učebnách, kde se seznámili s mapou, naučili se nějaké souřadnice, jsou poprvé venku na prvním komplexáku. To znamená, že... ztrácí se. A že tady jezdím a svítím si a blikám si, tak to jenom proto, abych si je sem tam zmatl, že oni si myslí, že hele, tam někde to zastaví, tam ta souřadnice je, ale to vůbec není pravda. Tak a teď půjdou za mnou, doufám. To znamená, nepracují s mapou, ale pracují s tou hlavou, hele, světlo, tam je velitel, tak tam ta souřadnice bude. Tak mi říkal, že vstátně. To ukažte mi na mapy, kam máte jít. Jsem. Tady, jak je ten odrychlek, ten křížek na to. Ukažte mi to ještě jedno. Ne? Tak upřímnou soustrast teda, ale jste úplně totálně mimo. O 500 metrů. Tak, 42. Takže musím jít z levýho do něho. Běžte, nebo tam zakupujete, ale vyspíte se.
to je právě to, že to je taky učíme ty velitelské funkce, jo? Že potom oni se fakt jednou na těch pozicích budou a zjistili sami, že já jsem ten velitel, to špatné rozhodnutí jsem udělal. Svezlo se s tím to celé družstvo, ale potom ta armáda vlastně je, všichni jsme dokonali. To je on, ten bod? Tady, no. Tady. Aha. My jsme tady. No. A bod je tady. Musíme se rozhodnout. Abych šel přes pole, zase je tu... Počkej, já na velitele. No. Přímo na sever z tohohle bodu, kde jsme? Spad. No. Severový. Sever je tady. Severovýchod. No, tohle je jediný velitel, tohle je jediný zástupce. Tak jdeme. Jdeme, jo? A teď se držte blíž k sobě, prosím. Hej, a tady se to sekne. A ti vzadu co? Hej, tak budete všichni držet huby, protože co? Já to říkám všem. Hej, ale půjdete tak, než jak když jsem řekla na 2 metry, vím, že vás to nebaví, jste unavení, mě to má taky plný zuby. Ale půjdete tak, abyste se kurva měli na nataženou paži. Přechodíte, já vím, že to jde na hovno, je tma jedno s druhým, ale půjdeme tou horší cestou, ale půjdete tak, abyste sebe viděli. Tak, mistře, velitelka druhé skupiny, čtvrté čety. Takže zelení 2. Zelení 2. Dobré, materiál všechen. Všechen. Zranění. Žádné. Dobré. Můžete jít do pevného bodu. Ne, do postavení mu boj. Poprvé jsem něco takového dělala, takže... Asi to podle toho vypadalo. Ale tak došli jsme. Dvě vojandy tady zbí. A my tady čarujem. Ale nemůžu vznout, že chrápe. Teď jsme dodělali první hlídku. Měli jsme první střežení. Teďka jsme se dostali zpátky, tak se doobíkáme. Přímo všichni letní oblečení. A už začíná být docela zima. Takže jsme přišli k ohništi. A chystáme se na nějakou, jak jsem tady říkal, obnovu bojeschopnosti. A potom si půjdeme na hodinku lehnout a pak se budeme fungovat, no. Vy jste nevyspali? Jak to? Já jsem slyšel vás vykřikovat, příliš mi kělo, že nejlépe se vyspím na bojišti. Z toho týpí z toho to strašně chrápalo. Přežil jsem. No, byla na prd. Na prd. Člověk se málo vyspal. A byla velká zima, ani jsem si nestihl vytáhnout teplé oblečení. Spal jsem asi 3/4 hodiny, takže nic úžasného a hlavně jsem byl naštvaný kvůli nočnímu přesunu. Protože noční přesun mě nebavil, protože nás bylo strašně moc na tu skupinu a většina těch lidí prostě jenom po sobě pokřikovali, byli jak malí děcka, nevěděli, co je to takticky být potichu při tom přesunu a takhle. Myslím si, že ten noční přesun fakt byl to nejhorší, co jsem tady zatím zažil. Brzo nám je povedal končit. Brzo, pozor. Off. Tak, dobré ráno, bobani. Dobré ráno. Zkusili jste si první noční přesun. Dopadl tak, jak dopadl. Někteří jste zjistili, o čem to je, jaká je orientace v terénu. Pro mě to vyhrála hlavně první četa. Bobani, je to dobrý. Je to hodně dobrý. Nepokažte si to, držte ten standard dál. Tady jdem, úsměvy, styk.
Pane kapitáne, vojín Sinaj. No, dovolte mi promluvit. Mluvte, pane Sinaj. Ano. Mám na vás jednu informaci, já jsem se rozvěděl, vy chcete ukončit? Ano. A z jakého důvodu? Takhle. Po dlouhé době, nebo takhle, potom kurzu, co tady teď no, to... V klidu. Posaďte se. Posaďte se a mluvte. Posaďte se v klidu a mluvte. Poslouchám vás. Doslechl jsem mi od vojáků, když jsou trůži, chcete končit. Tak ono to je hlavně z toho důvodu, že... začínám si uvědomovat, že ještě nejsem dospělý na to, abych byl 300 km od rodiny. Kurva, to tady není 50% z nich. A já z vás ty chlapy udělám. Promyslet si to přes víkend. Takový náhlý. Já už nad tím přemýšlím celý týden. Dobrý. Celý týden není celá doba. Stojí vás to život do 10 let dopředu třeba. V klidu to pořádně rozmyslet a máte půlku za sebou. Já? No, já jsem spíš rozhodný, protože bych opravdu chtěl ukončit. V klidu, to ještě nevíte. Já? V pondělí to řeknu. Dobře. Určitě. V klidu pro přemýšlet. Dát si plusy, mínusy na papír, dohromady. Pochopili jsme se? Odtejď, běžte, k četičce. Opláchněte si obličeje a valte k četě. Jedem. Ještě ukecáme, jo. Není rozhodnutý. Je to ta práce. Učitel, psycholog, velitel hlavně a voják. Kolem toho všeho se to vlastně točí. Všechno je o komunikaci mezi lidma. Přesně. Hlavně o komunikaci mezi lidma. Nic víc. A na tom stavím. Pokud není komunikace, vázne to, je to špatně. Tu komunikaci, tu cestu si musím najít jako velitel. No, ono to asi bude spíš od té přísahy, no, že opravdu asi to mi nějak to všechno dolehlo. Prostě ten komplexní výcvik, málo spánku, tak prostě jsem to už nevydržel emočně. No, nechám si to projít hlavou přes víkend, proberu to nějak s rodinou, uvidíme, co dál bude. No. První hodová výšiková skupina Motovel. Skupiny, končí. Pozor! Pane praporčíku, na váš povel, proveďte akt vyřazení. Instruktoři, navrhujete někoho z vojáků z povolání na vyřazení z kurzu základní přípravy? Ano! Vojín Coufal! Šelem, zad! Vojín Sinaj! Pane Sinaj, ke mně! Dneska ráno jsem přemýšlel o tom, jestli skončím nebo ne. Granáty! Granáty! Na to, že jste tady měsíc a půl, tak jste nepoužili skoro nic. Tak další, připravte se. Jo,